Takže čau lidi, teďka jsem tu s mojím bratránkem, kterým se nám nepovedlo předtím natočit přes Skype ten jeden let's play. A jak vidíte, tak už jsem level 2. Trochu jsem vylepšený, ale moc ne. Tady vidíte, mám už to brnění nové. Tak. Tady jsem získala level 3. Jo. Tak, co jsem to chtěla? Jo, toto si koupit. Tak. Teďka si dáme tady quest, že? To prodáme, no. To nahounám. Tak, dáme cech. S tím vystoupím, je to nahoutno. To furt nemůžem dát. Taky kousek. To bylo víc než kousek. Jo, co už mám, takže nechám se otázit, vezmu to. Tak, tady si dáme questík, zajdem si na svět. Počkat, proč si nemůžu vlastně tady potlačit? Tak, a jsme tady. Na světě 16 na Patrikos. Možná uděláme nějaký soutěž, ne? Nějakou soutěž, nějaký účet. Teda, jestli byste chtěli. Tak. Už mám styl golema. A dáme na 2 rány. Teďka zkusíme. Nevím, kolikatý je level. 37. No tak o kousíček, to nevadí snad, ne? Mám to 37 proti 30. No, tak zkusíme teďka koho? Maratisa 15 od kamaráda, že? Tak. A jsme tady. Level 24. Tak. Jsme podzemí, ne? Jsem si trochu zlepšit sílu. Od té doby, co jsem ho měl já, tak se dost zvýšil. No ani ne. To jsem neviděl nikdy u kostlivce, že dal to. Tak. Tady si dáme questík. Teďka přišla ta pravá chvíle, na kterou jsme všichni čekali. Tak, nikoho tu nemám přihlášeného. Tak, a teďka zkuste uhádnout heslo. Já vám ho řeknu. Ne, dám si srandu. Tak, tady má skoro půl touhy. A dívejte se. Vidíte? Tak. To jsem já, vůdce, a teďka jsme na... Od koho? Na mém účtu. Jak to máš heslo? No, to právě neřeknu. Škoda. Tak už bojuje. Tak, to jsme dali. Tak. 23 goldů, to jsem mohl koupit teda 2 ťáků. Já se to mělo furt. Asi to koupím. Tak, žádné podzemí vlastně ještě nemáme. Protože jsme malý level. Tak. Tady ještě nic nemůžem. Tady máme plno alíku. 12, na svět 12, teďka se přihlásíme. Tak. A to jsme dali pěkně a máme kýbl. Nebo hrnec.
ale úplně blbý. Jo. Inteligence 230. Proč si to nekoupíš? Inteligence 236 a tady máš jenom 203. Co myslíte, dáme ho? No, já myslím, že jo. Tak. Potřebujeme hodně goldu. Tak, tady už by to bylo asi všechno. Tak. Teďka tady, jestli někdo hraje. Jak hrát? To určitě není Leo. Tak, teďka se Game Svět 13. Facebooker. Jsme dlouho nebyli. Tak. A jsme tady. Patriděl, tak tady ho představím. Docela je dobře vytrénovaný, ale ani ne. Potřebuje větší tu obratnost a tak dále. Tak kde je ten jak hrát? On je tady. Musíme najít hráče jak hrát. No to najdeme potom. Tak. Tady, co to bylo? Tak, tady máme můj účet nový. Skoro, že mám 15 hub. Dixtery. Já jsem debílek. A poslední houbička. A na prdě to. Počkej. Budu mi to. Najde to. Ježíš. To půjde, čekej. Jde si zemi kozy. No, máš to? Tak, mluváme se za to zdržování, teďka jsme něco potřebovali udělat. Teďka máme jeden zlatěk, tak co s ním uděláme a vylepšíme se. Arin. Takže tady je to tady na tom světě už všechno. Tady bych vám chtěl představit tady k toho borce. 320 jsou tu a myslím, že větší úrovně, ale nejsem si jistý. Asi tady je nejlepší. Top Gear. Pozice 1. Jsou tu hodně dobří hráči. A tomu to ladí
prdele. Pardon za to slovo, ale co mi spadlo. Omlouvám se za přestávku, ale vlezl mi tu bratranec, který mi to vždycky všechno zkazí. Nedalo se nic dělat a kadem na SF Game S. Kolikatku jsem to chtěl svět? 9. Tak. Tady už jsme si dali hlídko na padavy, ale protočil jsem pár hub. Zbylo mi jich jenom 10. A máme tu nový luk. A pod zemí jsme dali 5 už. Už jsem získal další to, ale nedostal jsem žádný epik. Je to na hovno, no. A teď vám chci představit Fujcu, vůdce našeho cechu Jedlchovice Academy. Je to fakt dobrý hráč, má fidgetovou roubu. A tady to je můj brácha. To je velký rozdíl. Přesně. To má tež fidgetovou roubu. Na inteligence 95, ten má 97 teda. Borec. Asi poslední pozvaný člen je úplně fakt luxusní. A tak ještě chcete ještě nějakou prohlídku vám ukážu nějakého světu. Třeba na jeden účet, který už dlouho nehrajem, protože nás to tam přestalo bavit. Je to účet Max a jestli ho asi chtít nebudete, bych udělal o něho, je moc slabý. Udělal bych o něho tu soutěž, ale asi ho nikdo chtít nebude. Neporazí ani druhé podzemí. Tak, teď už jsme level 4. Tak a budu se muset s váma loučit, takže zdar!